A proto nevím. Budu pozdravovat, ale nemyslím, že se zapamatuju jméno. Sorry. Tak. Znám Line Age, ale nehrála jsem to. Budeš na Arvíku? Jo, budu. Měla bych tam nějaký panelový diskuzi mezi nějakýma dalšíma herníma novinářima. Četla jsi knihu Hobbit? Ano, četla jsem knihu Hobbit. Nelíbila se mi. Mám ráda filmy, nemám ráda knížky, sorry. Nějak pan Tolkien úplně neset, co se týče vyprávěcího stolu, a nelíbí se mi ani Hobbit, ani pan Prsten. Další důvod, proč mě nesnášet. Nečetla jsem Bohatýra. Těší se na Dark Knight Rises. Ani moc ne. Mě jako hrozně vadí ten hype, co je kolem toho filmu. Mě strašně rozčilo, jak jsou všichni z toho filmu nadšený, ještě než to vyšlo. A to já jako principiálně moc nemusím. Aspoň ne u tohoto filmu. A jakoby... Mě tam hrozně vadí ta Catwoman, zatím z těch videí, co jsem viděla. A nejsem úplně zastánce, že Nolan je genius, který jako se nikdy nesekne. Já mám ráda Nolanovy filmy, ale taky jsou filmy od Nolana, který ráda nemám. Důkazem budíš první Batman s Christian Balem a obecně Christian Bale mi prostě nesedí. Myslím si, že třeba celá dvojka Batmana stála hlavně na budíš mu země lehká Heathu Ledgerovi. A zkrátka si myslím, že kdyby ten film neměl jeho, tak je prostě třetinovej. A hrozně mě tam naštval na to, jak vlastně si celý ten film snaží hrát na realismus, tak je tam úplně zmršený Two-Face, který prostě má úplně debilní masku, hrozně mě rozčiluje. A to mě mrzí. Ale takže prostě jsem taková opatrná, co se tohle z toho filmu týče. Ale jako mohl by být dobrý, takže uvidíme. Určitě na něj půjdu do kina. Battlefield vám nic moc neřeknu, to už jsem vysvětlovala proč. Sorry, já se snažím přečíst nějakou otázku. Čím kratší, tím lepší, protože mi to tady strašně rychle skáče, takže já to nestíhám pak přečíst. Co říkám na Orcs Must Die 2? No, tak co jsem zatím slyšela, tak to vypadá, že to bude skoro jako Orcs Must Die 1, takže... Proč ne, no, ale tak jako skoro, když už dvojky, tak by mohli dělat něco lepšího. Tak, hele, to je hezký dotaz. Co říkám na tvorbu pana Sapkovského? Já už jsem říkala, že miluju knížky se Zaklínačem, ale obecně si myslím, že Sapkovský je genius, co se týče psaní, ale je úplný dement, co se týče závěrů. Mě prostě 90% jeho tvorby mě vždycky na konci naštve, protože prostě ten konec je strašně odbitý. A to se týká všeho. A jsem poměrně zvědavá, on by teď měl něco vydat z vesmíru Zaklínače, ještě novýho. A já jsem strašně zvědavá, jaký to bude. Třeba už se polepšil, co se týče konců. Co máš teď rozehranýho? Spec Ops. Snažím se si udělat všechny achievementy. Všechny neudělám, ale snažím se udělat co nejvíc achievementů. Závodní simulátor na PC, nevím. Na PC moc, fakt nic nevím. Takhle, co bych mohla doporučit osobně. Podvádíš přítel s piškotem, jenom po večerech. Těšíš se na Far Cry 3? Ne, netěším. No, mně se líbila dvojka, trojka se mi zatím vůbec nelíbí. Mně se nelíbí, je to nějaký takový hrozně barevný, hrozně komiksový a nelíbí se mi to. Spec Ops mě bavilo, už jsem tady o tom několikrát mluvila. Spec Ops si myslím, že má skvělou atmosféru, dobře se to hraje. Je to pro mě prostě... Mě to baví. Přijde mi, že má skvělý příběh. A takový poměrně chytrý ten příběh, hrozně se mi líbí, jak je ta hra na mě ke konci zlá. Kdyby třeba mezi loadovacími obrazovkami říká, že to je všechno moje chyba, tak to mě fakt baví. Četla jsem něco od Kulhánka? Ano, četla jsem Noční klub a strašně se mi to líbilo první, a pak jsem vlastně četla druhý. Zjistila jsem, že to je úplně to samé jako první, a tím jsem asi Kulhánkem skončila, protože prostě nějak jako byl furt stejný. Ježíš Maria, nevím, kde budu mít svatbu, to je furt tady tenhle dotaz. Proč hraješ hry a co tě k tomu vede? Já nevím, proč hrajete vy a co vás k tomu vede, to je dotaz. Prostě mě to baví. Sportovní hry vůbec nehraju, FIFU, absolutně, šlo to totálně kolem mě. Něco z Dead Space? Jo, bála jsem se strašně u Dead Space 2. Strašně, ale i u Dead Space 1 já se hrozně bojím u her. Dokonce jsem se hrozně bála, tuším Uncharted 2, tam je taková ta lokace, kde jste v té ponorce a teď tam je to tmavý a všude na vás vyskakují nějaký ty příšery.
tak u toho jsem se těsně bála. Musel hrát za mě přítel. Já jsem to nedokázala. A Silent Hill The Room, ježišmarja, tyjo, to je úplně vražedná hra, tyjo, to se nedá v noci. Deus Ex, no, mám to tady na černý listině mezi tunama dalších her, který chci zahrát a dohrát a ještě jsem se k tomu nedostala. Můj gamer tak, ta Alžběta, zcela nečekaně. Prototype 2, nevím. Metro nehrála. Proč komentujete? Co? To jsem nestihla. Proč komentujete recenzi? Sorry, já tady něco se chci snažit přečíst a vůbec mi to nejde. Koukám na The Guild. Jo, proč komentuje? No, nevím, tak se snažíme. Jo, dotaz zní, proč komentuje každou recenzi Tukan. Já myslím, že to tak úplně není, jenom to tak zní. Každopádně my se snažíme vymýšlet scénáře na místě. To je náš styl scénář, že v podstatě to děláme během toho natáčení, vymýšlíme, co budeme říkat a je to tak prostě, co nás napadne, to tam plácneme. To je náš styl. Počítáš, že v replay zůstanu? Já nevím, já doufám, že jo. Někdo říká, že ne. Doufám, že ne. Četu Pratchetta. A strašně se mi líbí Pratchett. Myslím si, že jeho knížky jsou strašně chytrý. A hrozně mě mrzí, že je nemocnej. A hrozně mě mrzí, že je tak špatně nemocnej. A doufám, že to prostě minimálně bude mít nějaký dobrý konec. Tady Pratchett. Přála bych mu to. Když mě potkáte na Gamesconu a poprosíte mě, abyste se se mnou vyfotili, tak já se s váma klidně vyfotím, ale musíte být slušný. Jakou pročetovku máš nejradši? No, já obecně mám hodně ráda sérii s městskou hlídkou, noční hlídka, městská hlídka, sorry. Už je to dlouho, co jsem četla naposled pročeta. Ale obecně jako tyhle z těch série jsem měla nejradši, že jo, Kapitán Karotka a tyhle ty. Takže asi tak. Pozdravuju Dvinga. Dělala jsem radost. Ježíš, zasek se mi z toho... Ne, dobrý, nezasek. Už jsem si myslela, že se mi z toho zasek fleč. Pohodě. Hrála si Adventure Polda? Ne. Akorát jsem... Teďkom někdy před nálem můj chlapec tady hrál Monkey Island a já jsem mu říkala, jak vlastně nemám moc ráda adventury. Nebo záleží prostě na adventurách, ale takový ty point and click adventury, že nemám ráda. A říkala jsem, že právě vlastně jediná z takových těch starých adventur, co jsem hrála, byla Přilepky Toltéku, tuším, se to jmenovalo, co jsem dostala od mýho bráchy a hrozně se mi to líbilo, když jsem byla malá. Jak jsem se dostala do replaye? Do replaye jsem se dostala tak, že vlastně zhruba od svých 17 let dělám herní novinařinu, což znamená, že jsem začínala v GameStaru, pak jsem psala do časopisu PlayOn, pak jsem psala na hry, a pak jsem přešla na hratelnice.cz, což byl takový bulvární web pod centrum, který jsem pak jednu chvíli i vedla. A víceméně, protože přece jenom mezi těma holkama novinářkama herních jako nás není úplně moc. A všichni se obecně vlastně herních novinářů není moc a všichni se vzájemně znají, tak o mě věděli, že prostě existuju a když prostě přemýšleli nad někým, kdo by mohl moderovat replay a kdo se vyzná v hrách, protože chtěli holku, která se vyzná ve hrách, tak si vzpomněli na mě. Zeptali se mě, jestli bych do toho šla. Já jsem řekla, že bych do toho šla. Takže jsme museli zkusit udělat kamerové zkoušky, jestli vůbec jako bych prošla, jestli mě schválí na primě a jestli nebudu úplně dřevo před kamerou. Což si myslím, že jsem docela dost dřevo byla, ale ku podivu nějak měli asi nízký měřítko, takže jsem prošla a tak jsem tam. A teď se s váma povídám díky tomu. Nevím, jestli v replay budou další let's playeři. Já myslím, že pokud jsou nějaký let's playeři, který mají tak obrovskou sledovanost, jako má Minecraft, tak určitě někdo takovej tam ještě bude. Myslíš si, že je Resident Evil hodně zkažený? Já nerozumím té otázce. Jestli mi někdo trochu víc rozvede, tady je Cosmos 4. Jsem zase zasekla? Ne, nejsem dobrý. Nešetla jsem Eragona, jenom jsem viděla Eragona. Zase Michalem Suchánkem tady proběhlo.
Baví tě tenhle stream? Mě jako baví, ale strašně mě vadí, že ten chat je hrozně rychlej a 90% toho, co se tady objeví, tak mě někam ujede úplně do háje a já to vůbec nestíhám a hrozně mě to štve teda popravdě. Nevím, jestli si zahraju Most Wanted. Uvidím. Pokud se mi to dostane do ruky, tak si to asi zahraju. Líbí se mi můj spolumoderátor, to je otázka, jak je to myšlení. Zbožňuju ho jako spolumoderátora. Ale... Ježišmarja. Nějaké nové tvorby, jo. Hele, to bych mu udělal radost, to jenom tady není. Nějaké tvorby od Michala Suchánka. Pracuje na tom komiksu. A dělá na něm jak steklej. A asi do té doby, než dodělá ten komiks, tak jako jen tak nějaká nová tvorba nebude. Ale můžete se, nevím, jestli to můžu prozradit, ale můžete se těšit na jednu komiksovou obálku jednoho komiksového časopisu, který vychází tady u nás v Česku, tak bude od něj. Nečetla jsem Noční hlídku, znám, o co jde, viděla jsem ten film, líbil se mi ten film, ale tu knížku jsem nečetla. Chtěla bys udělat nějakou svoji hru? Já, samozřejmě by to bylo hezký, kdyby jsem udělala nějakou svoji hru, ale já mám dost jako, já jsem dost náročný konzument, myslím. I když se to třeba nezdá, spousta lidí si tady myslí, že jsem komerční a podobně. Ale myslím si, že prostě udělat dobrou hru není prdel. A je to poměrně hodně složitý a já se bojím, že prostě bych na to neměla. Jsem zcela upřímná v tomhle tom. Co říkáš na Guild Wars 2? No, je kolem toho super hype. Myslím si, že asi kdo hraje onlineovky, tak o tom ví, že jo, všechno. Budu v replay další let pěleři. Hele, sorry, to jsou vlastně asi nějaký starý dotazy. Na Anime Fest? Hele, nevím, jestli pojedu na Anime Fest. Já jsem dost líná. To je strašný, jak se to video seká. Už jsem zase zasekla? Nejsem zasekla. Hele, ale aspoň můžu číst konečně otázky. Slyšíte mě? Já to nevím, jestli mě slyšíte. To už se zase zaseklo. Já to vidím, už se to zase zaseklo. Že jo, no jo.